četl lidi, vítám vás z tohoto dnešního videa, jsem tu společně s Radem. Ahoj. A dneska si zahrajeme Minero. Mini Annihilation. Jasně, a hrajeme mapu Wheels. IPinu na ten server máte v popisku videa. Je to pro Vares a i Origo, prostě easy. Tak a prosím tě, vysvětlíš nám, o co tu jde, nebo prostě vysvětlí nám tu pointu hry. Nechám to na tebe. Takže možná vás tuhletu minihru zná, jestli hrajete na serveru queeplay.cz. Tak, spočívá to o tom, že je tady 5 fází. V první fázi si musíte natěžit suroviny. Ano, Takže si natěžíte irony a dál vám řekne, a čím to vysvětlíte? Ať jo. Nic, prostě máte tu 4 týmy a máte každý Nexus, musíte prostě do toho a no prostě musíte zničit všechny Nexus, no takhle. Aby vám to takhle rychle vysvětlil. A tak to za mě už pochopíte ve hře, takže to je jednoduché. S Fagmanem máme i VIP, takže jo. Takže takhle. máme různé možnosti. No a jako je to pravda. Je to výhodnější mít tu VIP, můžeš konečně tradovat. Jsi full iron? Jo, vlastně zapomněl, že nejsi smarter, sorry. Jdem na někoho, ne? Já tady beru iron bloky. Jo, jasně. Dobrý iron bloky. Jo. Jo, ale ta mapa je snad dobrá. Snad. A tak jako ta mapa je nejřádnější. No. Spíš ta Christmas. Máš srandu. Já to vždycky pane za 20 let budu však nestrojka, vždycky mi to není. Máš teda nějaké ty irony? Tak všichni respekt nebyl však dnes. Respekt. Udělám takhle. Ty méně padá než šap. To radši udělám takhle. Podle mě. Nebo udělám takhle. Ale. Zatím se radím, že nějakou půjdem. Asi na blůčka. Vypadá. Tam je balou. Ale oni nejsou vedle nás, nebo jo? Ale oni jsou přestřed. Koukni se kompasem. Dobrá, dívat. Co jim tam ti napíše? Jo. Hej, lepší čanty prostě Microsoft. Jako, prostě. Děláš mi aspoň šap veřejničku? No, tak jako já si teď. Neboj se, chlapče, všechno půjde. Ty máš můj meč, ale čantuj to na šap nežím. Ok. Tak nežím. Ano. Když mám jenom jeden na gubo. Tak mi to dej. Nebo ne. No počkej, nachytej. Si jdeme ne. Aha, už tady je maký, tady full ironek. A za chvilku nebude. Nebo co? Jo, dobře. Není to? Zabil. Ne. Máš něco. Jsi to zůstací naší výžírky prostě. Běž pryč. Tam neenchanty. Blín, ne. Budu se na nás, Niketko. Jo? Jo. To si ty říkal. Což? Nikitka. Tak kde jsi? To, no, blín, teď jsem byla písat. To melou, jsem sorry. Tady s nějakým typkem. No, tak to jsi mi teda napověděl. Ne. To je stále, co máš? Tak ti chutná můj faráspek, je dobrý? Jo? Nic za zloduj!
Počkej, mě volá Marta. Vlastně. No? Jo, 13:30. 13:30. Teda 15:30, jo, na náměstí. OK, tak čau. Tak mi posledně ještě odhad, tak jo, tak čau. Marta? Já ho sapiju. A ty jsi mě nemohl krýt? Aha, jo. Kurýry. Nebo mám 24 iron, chceš? Super. Nemáš víc? Ne. Dobrý, to mi stačí a teďka mi to netrejduji. Teďka zdrám. Mám pro tebe meš, kumpáč a ještě 24 iron. Ok, tak mi to trejdni. Máš šopné silničku. No, ne. A si tam nějakého týka zabil, to já. Ať máš šopné zjedná. Já si dám to. Jak mi meč. No, už mám. Okay. No, nemám určitě, no. Tak asi ne. Počkej, já si dám nějaký říct, nějaký levé. To je nějaké. Mám nějaký meč. Šopné dvojka. Martě. Ach, ten tam už. Jdeme tam. To je fáze druhá, takže si to pěkně teď zabereme hezky po česku po starým. Správně, že jo? No ty boha. Počkej, já si ještě udělám všechny strečku na pána. Ještě málo nevýšlený. No, tak si počkáme, no. Potom nazvem. No, ještě 10. No, nic, tak jdeme na ty brýňaky. Na Na ty. půl. To nenabudu. Že tady easy parkour děláš. On je jenom jeden. Nečekám. Jsem nepřekal. A je full iron. Tu tam silný? Já chtěl být tak, no. Tak já jsem teď proti hlapizu. Tak pojď se na... Ne. Pojď na něj. Ježiš, dívej na tu lamu. Byl pravdu. Ono jsme jí. Já mu nabíjám. Tam něco. No asi nenabíháš, když... Já vím. Když on jdeš na někoho to... Počkej na spawnu. Jak si? Jdete radši s druhým portálem, on měl šatne 4. Ano. Ani zakve. Jdeme. Uteč Vidla portálem. XP. Uteč portálem. Papa. Uteč si? Druhou před očima. Jo, jdeme. On šatne 4, Jiři. To můžeš mi špiru? Jo. Tak to bude jinak čipom. Já to trejdu našemu. Okay. Ale ne tu šatne 4, musím Já jsem nevěděl ještě žádný zbraň, prostě trejdeš na plno. Umemo trejdu. Jo. Normálně občas dropnu FPSka. A já přímo to nemůžeš? Dobrý šatný stejka. Můžu ještě jít, ne? Nikoho. To je šuda. A můžeš šatne... Nazdar, jak se máš? Počkat. Ano, jak to jdeš? Ej, taky. Pojď.
Kámo, jak to YouTubám, když byla bábka. Radši to stáhni, jakože. A měl ještě Sharpness 3 Far 1. Já se tady pěkně dotěžím, to. Sice ho mám, ale nevadí. Jdu i tak pojď jde. Jdeme jenom pojď. Jako já to tě taky jde. Dneska mám 27 mám. To je něho, no pojď. To dáme. On už tam není, pojď Mirek. Nebudu. Půjdu jeho basiny. Tak jo. Tak no, pojď. Já už tam jsem. Já jsem mu zapisu. Já už mu to jdu ničit. Okay, tak Ale už tady je jeden. To je špatné. ne. Tak pojď. Okay. Čo, tak to máš, nic si nekraftí, prosím tě, tak hnedneš. Nechci nic říkat, jo, ale... Jdeš portálem. Voda, jsem tu tebe. Pojď portálem, pojď portálem. Dobré, pojď. Nebo pojď. Víš? Já už jsem v portálu. Aha. No, už jsi doma. Aha, Kámo, to neriskuj. Tady moc riskuješ, Kubo. Mám když tak ještě nějaké věci v cestě. A, tak to. Ještě jde Fakt krok. ještě mám v cestě. Krok. Ještě nakonec zničíme. By se mi jako líbilo. Nebudeme XPčko? Ne? Tam to není. No pojď se nahoru. A nech mi Nexus. Ok. Stejně trochu. Toho. Až bude 10, tak mi to nech. Ok. Stopa. Ne, neboj, jo? Teď už ti to nechám. Jak se má ty otasíno pít? Ty Jirko. Bam! Já budu mentila. On si myslí, že ho nevidím. Jako vážně. On se tam schoval. Já Tak jsem pojďme přijel domů. Tak nebudu. Já si budu docela easy. Dobrý, jeden Nexus. O jeden Nexus míň. Dobrý, Mě zajímá, jestli si nějaký typek může připojit ještě do zničeného Nexusu. to už. Národky? Ne, to bych Ne, neskoušel. národky na chvilku. Pojď. Já Já počkej, to jsem jsme sorry. přišel na ty greeny. Okay. Víš, že Lucinka je helper? Ale ne tady. Ne, to jsou redky, tam ne. Tam jdeš. Počkej. Na greeny. Oni jsou vedle nás? A jo. Jsme rovnou mohli před lapis, jo. Ne, to jo, jako. Tak. Portál, jo. No, co si tam zase dostaneme, no. Chceš tam fakt jít? Jo, je záčci. Jeden už to lívnu. Jo, jeden už tady máme, jeden už Pojď posouval. nahoru, pojď k portálu, Mirek. Okay. Podělej. Budeme si tady na něj expit. Ona, moje. No. Pojď ale radši k tomu portálu. Au. Teď, utíkej. Jsi šel? Vyžírám. Jedno hapko? Jako vážně? To mám říkat, ne? A však ty máš jedno hapko. Jo, a mody, co používám já a co používá Admin, vám dám taky do popisku. Nebo video. Jestli chcete, tak nám můžete napsat do komentářů, můžeme udělat tutoriál klidně. Nedám zase znovu, ale přes ten lapis teďka.
Mám tu přizvat i víš koho? Klobásu. Tak jo, tak to přijde. Víš, jak jsem napsal. Mirek, tak mě kryje. No, tak všichni jsi, ale. OK, já mu napíšu. Jo, nezvěští. Dobrý, podneme na mít. Je. Známe Dankis, to je takový typeček. A doufám, že mi nevyžere všechny ty, a co tu jsou. Asi jo. Asi jo, ale asi jo. Na tím jiný na Ona turetka, ona turetku, ona turetku. Vítám, jsem tady. Jsem tady. Ani netuším. Ani. Viktorka. O, tak tam už nejdu na něho. Co měl? Ne, ale má něco. Dej. Proč? Proč? Dej, máš. Píš. Tam je nějaký roky. Co má nepíče? Abych na něho nechodil. Ten bude umět. Okurňa. Mirek, kryj mě, jo, teďka. Ne, chyt. To jméno byl. Aby se ještě stojí. Ale. Bacha. O, ještě necvrkneš, prosím tě. Teď svrkneš. Hej? Prostě někdo vyží radio, proč si tak vyžírka? Já ne. Instant vyžírka. Já, to si změnil. Takový možná rade, tady na 876. Teď ty asi nevynáš, co? Tak teď ty pede nemáš prý. To se ho ptala, prý že nebu. Třeba prostě zabil. A pěkně. Nespamuj. Jo, Martin. A to teď já si víte, mám kubla? Jo. Třeba ještě jeden dia, budu full dia. Aha, no. Ego up. Aha, no. Záček. To je easy. Mirek, asi jdu vykratit full dia, jo? To mě když tak curry. Chceš 2 dia? Jo, hodilo by se. A ryb máš. No, Dík. Podídám ještě chvilku? musíme doufat, že to bude povedené videjko. Podídám mi ještě chvilku? Kolik máš? Máš fortune? Ne. Já mám, teda ti napíšu. Já si ještě udělám to. Ti chybí. Ne, já si to ještě vykratím kalhoty. No a ještě mi chybí 5 dia. 5? Jo. A ne do toho bordelu. Máš tam 8. No. Stáhni to. Kde? Stáhni. Jsi s tím ten svůj dá na to? Jo. Ty vole, já si zrovna dává Google. Pod na ty griny. Já si udělám to. Tak tam budu čekat u lápisu. Okay. Nechci se jen kantovat? Ne, však právě proto potřebuji XP. Okay. A jeden se podaný chlapík. O kurka. On nemá nic, on nemá toto. Do týmka, jak se máš? Hej, jak to, že ho nehytnu? Kašlu. Tak pojď na ty green. Okay. Čus. Plus, autobus. Jdeme tam všichni, ne? Prostě, no pojď. Aha. On má gapple. Myslíš, a jo. A pojď, už nemá. Má to cenu.
to věku. Když už je to čtverák jménem. Jsem to vyhodil. A nic moc neměl. No, ano. Potom na Já si spojil průček na špitku. jdeme tam naběhat. A zase portál. Jo. Neměl. Neměl, nech. Díky. Ty bogo! Kde jsi? Pojď k portálu. A Jdeme, no, pojď. taký pecák si nasral, no. A jdu, no, pojď, já to Tak běž. Možná oni přijdou. Počkej, lomeno a novil. Dobrý. Staň to. To si neřekl brzo. Říkal jsem ti stáhni to. Dobrý. Ty mi řekl brzo teda. Věřím našim. Tak to se mi teď, tak jako prostě jako by nic do lidí, prostě teď neviděli, to jsem teď dělal jako jsem dělal lidí, jako, to jsem Co jsi zrobil? já jsem spal všechno dělal, nic jsi to neudělal všechno stopka. A vím proč. Jako prostě lidi, ano, jako. Pojď na ty griny znova. No, dobrý. Pojď, Teď hodím nějaký burdel. pojď. No, to už teda, tak prostě mi Tam líbí. máš tankýs, pojď. Okay. Jen tam dám písem. Já jdu, prostě musím vstoupit, uvidí. Kašlím na bordel. A jde tam red dia. To jsem taky. Ale enchant. Aha. La la la. Tu tam písem. Ne, on mě dal do portálu. A když se stalo, už nejseš tam, takže. No, ne, ale už tam jdu. Kam tě u nich? Já ho budu kryt. On bude kopat. Tak běž už tam ho kryt. Jsem tam už. A? Ty neservovat tak nebudeš. Já potřebuji XP na brnění. To samé. Ne! Ještě mám ty, jo? Ty bros. Co to je? Konečně. A teď mám málo. Teda, ne. A to ničím. Já jsem před. A ne? Mohli jsme dát XP, ale... Nevadí. Mirek, kdy mě, já se tu tady budu enchantovat. Já to samé. Hej. Tam nic dobrého nepadne. To lefnu? Ne. Půjdeme. Když se mě sránu, počkej. Já potřebuji ještě pár level. Pojď. A protection dvojku. Ne, padlo na chestplate. Korze 2. Dokašlu, já si tam naházím protection 2. 2. Já tam asi nastřelám nějaký blbý. Pojď. A jdu na střed, pojď taky. Taky. Půjdu domů. To vyhrajeme lidi. Jo, si věříme. Ale sice nemáme v poušti. Ty noupot musíš jít. Takže to? Jelko tu je. Jsme my. Náš typek. Našel? Má gepl. Utíteč. Au, Mirek. Really? Voda. Tady, pojď. Pojď.
Zapnel už mi! Já si taky... Ono 4 jablíčka! Další? Sorry, já jsem měl 2. Jo, tam byli poděňací. Jako to jsme mohli dát. Tak. Jinak ho zabil. Ponamit. OK. Po nás Mirek. Povrch čtvrta. Pojď. No, neboj. No, teď jsme to díjeme dva vlastní. Tankis. Děničí. Já za ten bordel tak nenavidím. Pojď, jdem tam. Na pána, prostě. Jdeš? Jsem ti zadám, můj dobrý kamaráde. Jsem ti záde, prostě jsem ti záde. Tam má někdo nějaký typek. A sakra. On si... Dá gepla a sakra. Ale vypadá dobře. Se dívám na ně zubky fajné. Dal Dankis. Je tak trapný tomu. Já bych můžu pomoct. Jdeme. Si věřím. To nedáme. A on má Gapple Dankis. Jeden typek bude ryb, no. Hej, počkej. Já mám opět super cheaty fork věci. Ne. Já si ne. Nech ho kolik poděňáků. To si prdám. Ne. Podám ty to dáš, my ti věříme. Já mu jdu helpnout. A on tam jde. Jenom čapneš 4 Slovánoci. Pojď. To dáte jenom 6. Je to tam. Kolik na pozici dají si země srábí? Ještě jeden kilo. Já jsem patý. Jo, Já jsem čtvrtý. A my se rozloučíme na lobby. OK. Nebo tady se rozloučíme, kde jsme. OK. Pojď tady k Pojď na ten stand. Pojď na ten stand. Tak, doufám, že se vám video líbilo, pokud děláme, tak dejte like, koment a my se budeme těšit na další videjko, takže zatím. Čau.